Ahoj děti, podíváme se na stranu 22, polopřímky. Zde je mnoho informací o polopřímkách. Máme tady čtyři videa, tak se na ně postupně podíváme. Polopřímky. Přímku můžeme jedním bodem rozdělit na dvě části, dvě polopřímky. Takže to bych rád viděl. Tento bod nazýváme počáteční bod polopřímky. Takže tady byla přímka, bod, dvě části, modrá část, červená část. Takže přímku jsme rozdělili na dvě části. Těm částem říkáme polopřímky a tento bod se nazývá počáteční bod polopřímek. No, ano, počáteční. Startují ta červená napravo, na ta modrá na nalevo. Bezva. Tak to je to první video. Jdeme na to druhé. Polopřímka je část přímky a má vždy počáteční bod. To je ten bod, co jsme měli v tom předešlém videu. Počáteční bod je součástí polopřímky. Aha. Takže znova přímka, rozdělená bodem, a tentokrát jenom červená část, čili polopřímka která jde napravo a tady je ten počáteční bod. Pokračujeme dál. Tak. Co tady máme? Abychom mohli určit směr polopřímky, to je nová věc, směr polopřímky. Musíme znát její počáteční bod a jeden další libovolný bod polopřímky. Ten počáteční bod, to už jsme se s tím setkali. Ale teďka další bod polopřímky. Tak jak to bude vypadat? Přímka P, bod A, červená polopřímka. Počátek polopřímky je v bodě A. Mhm. A polopřímka pokračuje směrem doprava od bodu A. Co dál? A na té straně jsme vyznačili bod B. Polopřímku nazýváme polopřímka AB. Tak to už začínám chápat. Abych ji mohl tu červenou, přece nebudu psát červená a modrá polopřímka, musím se vyjadřovat trošku matematicky. Abych tomu mohl dát matematické pojmenování, polopřímka se bude jmenovat podle počátečního bodu a dalšího bodu té polopřímky, přes který běží. Tak, fajn. Ještě bych to jednou aspoň chtěl vidět. Jo, přímka R, počáteční bod A, znova červená, tak už by se nám to tam s tou předešlou pletlo. Počátek polopřímky je v bodě A a polopřímka pokračuje směrem doleva od bodu A. A teďka by to chtělo nějaký bod. Uh -huh, a už je tam bod C, pomocí kterého tu polopřímku pojmenuji. Takže polopřímku nazýváme polopřímka AC. Čili tady bod A, pomůžeme si bodem B, polopřímka AB, tam běží doprava a tady ta polopřímka, počáteční bod A, další bod C, přes který běží polopřímka AC. Tak fajn to pojmenovávání je docela, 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 obtížné. Čili ještě jedno, abychom mohli určit směr polopřímky, ano, tady to šlo doprava, tady doleva, musíme znát její počáteční bod, v obou případech to je A, a další libovolný bod polopřímky, tady je to B, takže to jde podle toho bodu doprava, tady C, tady to jde doleva. No, tak tohle bylo náročnější video, tak a ještě je tady jedno. Tak, o co půjde? Aha, pozor, polopřímka může jít nejenom vodorovně, ale i do kopce. No jo, a jak se tato jmenuje? Jo, pozor, co to tady je. Značíme, takže tato ta značka, to bude místo toho dlouhého slova polopřímka. No, popravdě mě by se to teda nechtělo psát. Takže polopřímka, K, E, počáteční bod, a běží přes bod E do kopce. N, přímka N, počáteční bod R, a teď to běží dolů. Čili toto je polopřímka RS. Takže pod počáteční bod polopřímky, pozor, vždycky v tom pojmenování, je to ten první bod. A ten, přes který běží další bod polopřímky, ten vždycky v tom pojmenování, píšeme jako druhý. Abychom se v tom vyznali, protože jinak by to nemělo smysl. Tak, teďka jsme si probrali, co je polopřímka, jak vypadá, jaký popíšeme, to by chtělo na nějakém cvičení pěkně procvičit.